Dobrý den, milé dámy a pánové. Je to živé vysílání dalšího webináře Národního pedagogického institutu České republiky, respektive projektu SIPO. Srdečně vás všechny vítám. Jsem moc ráda, že jste si i dnes našli čas a ráda bych vás hned v úvodu informovala, že jsme tento týden přidali další skoro 30 webinářů do online školy SIPO a také na YouTube SIPO. Přičemž jde hlavně o webináře zaměřené na cizí jazyky, ale i přírodovědné a společenskovědní vzdělávání. Na stránkách projekt.sipo.cz najdete o webinářích všechno podstatné, včetně odkazů na jejich záznamy a přihlášení do online školy. A nyní mi už dovolte přivítat lektorku dnešního webináře, paní Sylvii Dolákovou, kterou už mnozí z vás dobře znají. Dobrý den, paní Doláková, vítám vás. Dobrý den. Dobrý den, proč říkám, že vás už mnozí dobře znají. Vy jste totiž pro nás připravila v podstatě sérii webinářů, kdy šlo o seznamování s anglickým jazykem v mateřské škole, principy výuky angličtiny pro děti začátečníky, story-based CLIL, classroom language. A než vám předám slovo, abyste zahájila dnešní webinář s názvem Jazyk instrukce při seznamování s angličtinou v mateřském škole, chtěla bych ještě upozornit diváky, že máte připravené další téma, a to webinář Jak žáky seznamovat s anglickou výslovností. Ten webinář už je poměrně hojně obsazen, přesto tam nějaká místa ještě jsou. Vysílat ho budeme 13. dubna. Já vás na něj všechny srdečně zvu. A informace najdete opět na stránkách projekt.sipo.cz, případně na stránkách npi.cz. Paní Doláková, my už o vás z předešlých setkání víme, že jste absolventkou oboru učitelství pro mateřské školy, anglický jazyk a literatura, že jste působila na základních i mateřských školách, na pedagogické fakultě Masarykovy univerzity a jste autorkou výukových materiálů a publikací. Dnes, jak jsem říkala, se budeme věnovat jazyku instrukce při seznamování s angličtinou, v mateřské škole. A já, jak si tak vzpomínám, tak my jsme se teda v mateřské škole neučili žádný cizí jazyk. Já a moji vrstevníci jsme tak jako standardně začínali mezi 3. a 5. třídou s ruštinou. Taky podle toho to v podstatě do saláry vypadá. A tak si říkám, jestli jsme jako něco vážně prošvihli, nebo je potřeba a proč je důležité začínat, protože vy jste celoživotní propagátorkou výuky cizích jazyků už v předškolním věku. Proč je důležité začínat s cizími jazyky už v mateřské škole nebo ještě před nástupem do školy? No tak řekla jste to naprosto přesně. My jsme to prostě prošvihli. A do dneška se potýkáme s tím, že když na nás někdo promluví anglicky, tak prostě blikne taková kontrolka, přepni, překládej, dávej pozor, co ti říkají, dávej pozor, co odpovíš, neudělej tam chybu a tak dále. No a tomu všemu se děti vyhnou, pokud se začnou učit ten jazyk právě v tom úvodním životním období, a to je prvních 7 let života. To znamená, že je opravdu neskutečně důležité, aby děti stihly se s jazykem začít seznamovat během tady této doby. Takže i ve školce. Takže prošvihli. Já jsem si to tak trošku myslela a tu situaci jste popsala úplně precizně, tak se to přesně děje. Někdo promluví a člověk úplně stumpachový a začne přemýšlet o tom, jaký člen, rod a ve finále z něj nevypadne skoro nic. Dobře, takže je skvělé, že dnešní děti jsou na tom úplně jinak a že dnes se začíná s výukou už v předškolním věku. To jsme moc rádi. Já už dodám jenom poslední informaci, paní Doláková, ta bude pro účastníky a je taky notoricky známá. Pokud budete mít, milé dámy a pánové, nějaký dotaz na paní Dolákovou, pokládejte ho prosím prostřednictvím ikony Q&A v dolní části obrazovky. Paní lektorka se k dotazům na závěr webináře vrátí, aby je zodpověděla. Tak a to už je ode mě všechno, paní Doláková. Já vám moc děkuji za to, že jste si i dnes našla čas. Účastníkům popřeju příjemné odpoledne, podvečer a předávám vám slovo. Tak já děkuju. Já jenom, takže co to je jazyk instrukce? Já doufám, že všichni vidí. Potřebovala bych možná tak trošku jako potvrdit, že všichni vidíte první žlutý slide. Výborně, děkuju mnohokrát. Takže co to je jazyk instrukce? Jinými slovy se mu také říká classroom language.
A v podstatě Classroom Language už tady padlo před chviličkou. Zhruba před 14 dny jsme si o tady tomto fenoménu povídali ve spojení se základní školou. No a ten jazyk instrukce neboli Classroom Language se vlastně používá i při výuce angličtiny nebo vystavování angličtině vlastně v mateřské škole. Takže je to jazyk používaný v různých situacích, nejlépe takových, které se opakují, jako například příchod, přivítání se, přivítání nového člena, seznamování se se jmény, nebo třeba oslava narozenin, pak takové ty organizační záležitosti, jako teď si jdeme všichni umýt ručičky, potom půjdeme na svačinku a děti se ptají, a jak se řekne svačinka anglicky, děti můžou. Zmíním se, že tady tahle otázka by neměla znít nikdy z úst učitelů, jak se to řekne anglicky. Takže v podstatě je to jazyk, který nás provází organizací dne. Jsou to pokyny k činnostem, takové jako, co nás teď čeká, nastínění a tak dále. Ten classroom language, neboli jazyk instrukcí, vlastně nám neskutečně pomáhá. Pomáhá nám udržovat rutinu, nebo chcete-li režim. To znamená, že říká dětem, co je čeká, co teď nastane, a děti v podstatě nemají takovou obavu z toho, co přijde. Tedy vyhýbáme se díky tomu zmatkům, že děti třeba panikaří, teď nevím, co bude, co to asi bude za hrůzu, že? A třeba jim napovíme tím použitím classroom language, co je čeká a že to přežijí. To je asi ta nejdůležitější podstata nebo zpráva tady tohoto jazyka. Za pomocí classroom language také předcházíme nežádoucímu chování. To znamená, že když se děti chovají nevhodným způsobem, tak vlastně někdy eliminujeme takové negativní projevy. Můžeme za pomocí nich vytvářet vzorce chování. To znamená, co se od dětí očekává, co by měli udělat, co je správné udělat. A řeší to mnohdy i vztahy mezi dětmi a například i řešení krizových situací, třeba když někoho ovládne vztek a neví sám, co se sebou, tak na to máme krásnou písničku, která mu napoví jednak, jak má tu zlost zvládat, a taky během zpěvu se možná maličko uklidní. Já vím, ten zpěv napřed probíhá za zaťatými zuby, ale kdo si zpívá, nedokáže se mračit déle než 15 sekund, takže písnička má něco přes 20, tak určitě skončíte s úsměvem. Tak také nám tady tento jazyk pomáhá k posílení pocitu náležitosti ke kolektivu nebo ke skupině, čili takový ten pocit, tady já patřím a toto je moje smečka. Což je pro předškolní děti, a teď myslím celý předškolní věk, je to velice důležité zařadit se na své místo ve společnosti. Taková ta socializace. No a také nám někdy pomůže s určitým hodnocením chování dětí nebo výkonu dětí. Tak tolik prosím, co to je ten jazyk instrukce? A teď se podíváme dál. Jaká jsou vývojová období a schopnosti dětí? A já tady tak trošku navážu na otázku, kterou jsem dostala v úvodu, a sice proč je důležité se seznamovat s jazykem už v období předškolního věku. My tím vlastně respektujeme vývojové období dětí, které je velice jiné než vývojové období, na kterém se nacházíme my, učitelé. Je to velice markantní ten rozdíl u mladších školních dětí, kdy pořád ještě maličko přetrvává ta úvodní etapa, čili do těch 7 let. Pak se to překlenuje, ale překlenuje se to velice pomaličku a trvá to až do zhruba 13-14 let. Teprve pak děti začnou přemýšlet způsobem, jak přemýšlí dospělí. A tedy se učí jazyk vědomým způsobem, to znamená okruh slovíček, vhodná gramatika, a nějak formulujeme myšlenky, které se nám rodí v hlavě. No a to malé děti neumí. Malé děti umí pracovat jenom s tím, s čím se setkají,
a co vlastně slyší kolem sebe. To znamená, že opakují, imitují, napodobují to, co říká učitel, nebo třeba maňásek může učit angličtinu. A tím se vlastně učí ty jazykové prvky používat. No a co se učí hlavně, je prosím poslechová dovednost. To znamená, že se učí vlastně slyšet, rozumět tomu zvuku, který slyší. Říkáme tomu dekodování jazyka, čili co to znamená. No a učíme se taky někdy zareagovat s těmi dětmi. Takže vlastně poslechové a komunikační dovednosti se výhradně tvoří v tomto období životním, ano. Později, čím později nastává výuka, tak tím je tento proces složitější, drhne to, děti už mají spoustu zábran, jak si řekneme za chviličku. No a měla jsem asi zmínit, že vlastně to úvodní období je natolik vhodné proto, že dítě se rodí s talentem na jakýkoliv jazyk. Záleží na tom, v jakém prostředí se ocitne, jakým prostředím ho obklopíme. To znamená, když slyší kolem sebe rodný jazyk, učí se rodný jazyk. Když kolem slyší další jazyk, naučí se orientovat i tady v tomto jazykovém prostředí a bez nutného překládání a bez vysvětlování velkého, jak to má fungovat. Samozřejmě, že dělá chyby zpočátku, ale to dělají i děti, které se učí rodný jazyk. Takže jsme zhovývaví, oni se to naučí. Děti mají absenci zábran, čili je jim úplně jedno, jestli vypadají špatně u toho, když napodobují některý anglický zvuk a tam jsou třeba takové ošemetné to širokánské e, kdy dospělí si myslí, že vypadají jako nějaký trotl, tak to vůbec nebudu říkat a je to hrozná škoda, protože přesně takhle by se to mělo vyslovovat, ale o tom až příště. Takže děti nemají zábrany zopakovat úplně cokoliv. Taky jim nevadí, když nerozumí úplně všemu, co slyší. Prostě jedou dále a ono někde na konci se jim to sepne a docvakne jim vlastně, o čem to bylo. Ne tak deváťák. Když deváťák potká něco, čemu nerozumí, zasekne se a řekne, co to je, to nevím, nemůžu jít dál, když nevím. Takže toto je prosím hlavní rozdíl mezi dětmi, že ty menší neřeší takový ten problém, a tady tomu nerozumím, a tak nevadí, počkám si, něco z toho vyleze. Možná jste si všimli, že děti třeba poslouchají na YouTube pohádky a když skončí, tak kliknou podle obrázku na další díl a ejhle, on probíhá v portugalštině nebo v turečtině. A dětem to vůbec nevadí, protože znají ten obsah. No a tady opět máme tu otázku, kdyby tedy měli děti s angličtinou začínat. Tak ono není důležité od kdy, je skutečně lepší začínat možná opravdu velice brzy a už se mi tak trošičku rýsuje věk mezi druhým, třetím rokem, ale prostě tam nejde o výuku, tam jde o osvojování, čili opravdu se dítě musí ocitnout v tom prostředí, kde se jazyk používá a potom pochytává určité prvky tohoto jazyka. Ale ideální by bylo, kdyby, když už je povinný poslední ročník školky, tak aby tam se všechny děti začaly maličko, hravě, přirozeně seznamovat se základy jazyka. Tomuto období a způsobu získávání jazykových dovedností vlastně se říká language acquisition, čili není to učení se v pravém slova smyslu, ale je to osvojování si, tedy něco slyším a dokážu to nějakým způsobem napodobit. Když se ocitnu v podobné situaci, tak si vybavím, že tam jsme používali tady tohle a nastalo to, co chci, aby nastalo. Tak děti prostě použijí ten kousek jazyka, který si maličko třeba pamatují a tím vlastně se učí používat ten cizí jazyk. Samozřejmě, že k tomu potřebují obrovské množství opakování, recyklování, připomínání a takových těch triků, které fungují, aby si co nejlépe zapamatovali. A ty triky vám tady dneska určitě ukážu.
No a také hovoříme o total immersion, což je vlastně ponoření do jazykového prostředí. No a je to taková připomínka, že pokud máme ve školce angličtinu, která je zakomponovaná do programu dne, tak by měly děti poznat, že se změnily podmínky a že odteď se používá angličtina. A můžeme to vytvořit třeba použitím nějakého symbolu, třeba já nevím, vyvěsíme vlajku britskou, nebo dáme si na krk nějakou šálu, nebo vytáhneme maňáska, který děti provází jenom v těch chvílích s angličtinou. Prostě měli by poznat, že teď je chvilka pro angličtinu. Tomu se říká total immersion, ponoření se do prostředí. Tak podíváme se dál, Co vlastně děti během této doby toho language acquisition a total immersion získávají? Neuvěřitelně si tříbí ty poslechové dovednosti a nejen to, ale učí se také rozumět tomu, co slyší. To znamená, oni nebádají nad formou, jaký tvar slovesa tam je, jestli je tam s ve třetí osobě, nebo jestli je s v množném čísle u podstatných jmen, jestli tam nechybí sloveso v té větě, jestli nezapomněli dát du do otázky. Oni se učí ten jazyk nápodobou, čili jsou v různých situacích, které učitel komentuje a děti vlastně se učí rozklíčovat tu zprávu, tu message, kterou vlastně ten učitel jim předává. No a když se ta situace opakuje vícekrát, tak dětem někdy docela snadno dojde, o co vlastně, jaký význam to sdělení má. Vlastně říkáme, že se učí rozumět bez překládání. Vůbec nikdo jim nepřekládá, protože vlastně se to učí stejným způsobem, jako ho maminka učila rodný jazyk. Rodný jazyk nikdo nemůže miminkům překládat, takže maminky volí takový způsob, aby ten jazyk udělali co nejsrozumitelnější. Ukazují, pojmenovávají nebo opakují některé fráze v situacích, které se opakují. A to dítko velice brzy pochopí, co třeba má udělat a tak podobně. Získávají během této doby komunikační dovednosti, protože děti jsou docela spontánní, takže vědí, že když do toho zasáhnou, takže někdy mohou něčeho dosáhnout. Tak nám do toho někdy vstupují, že nám třeba, když se naučí yes, yes, tak okamžitě reagují, nebo docela rádi používají to no, protože to je takový jako zákon, že dál už ne. Ale mohou třeba i reagovat, když vědí, co od nich čekáme, tak to dořeknou dopředu za nás, což je úžasné. No a to nejdůležitější je, že vlastně se učí přirozeně rozumět významu jazyka. Nasávají výslovnost a intonaci učitele, což by tedy mělo být vzorově podané. Nasávají gramatické modely vět, které nabízíme. Získávají zásady komunikace, protože velice často jde o nějaký dialog, třeba učitelka s loutkou, nebo s obrázkem, nebo s čímkoliv. Získávají určitou pohotovost, vědí, že po otázce následuje nějaká odpověď. No a tím vlastně budují bezprostřední používání jazyka, což je ten nejúžasnější dárek, který dětem můžeme v této oblasti dát. No a teď se podíváme na to, co jim vlastně brání tady v tomto. Když to jde tak snadno a takhle bezbolestně, tak jsou faktory, které jim v tom brání. Já jim říkám nevhodná praxe. No a je to tady ta otázka, jak se to řekne anglicky. Velice často maminky se chlubí mezi sebou. Náš Pepíček už umí anglicky. Pepíčku, jak se řekne sluníčko? Sun. Jak se řekne pejsek? Dog. Jistou příšernou výslovností. Takže to prosím, Pepíček neumí anglicky, Pepíček umí úžasně papouškovat, ale o angličtině vůbec není řeč, ano? Takže otázka, jak se to řekne, není přípustná. Instrukce v češtině, naprosto zbytečné. Děti vypínají, když jim dáváte výklad o něčem, čemu nerozumí, že když se ptáme, tak tam musí být vždycky du na začátku, jo? No to není pravda. Existují i otázky se slovesem být na začátku nebo s modálním slovesem, takže je zbytečné je učit takováto vysvětlovací pravidla. Velikou chybou je zaměřování na izolovaná slovíčka, tedy opět
odkazuju k tomu, jak se řekne tohle, jak se řekne tamhleto, a učíme prostě izolovaně slovíčka. Slovíčka se učí vždy a zásadně v kontextu, tedy v souvislostech. A tak je také děti nejlépe chápou a naučí se je používat. No a velice často je nevhodné hodnocení, že prostě neustále opravujeme děti, jak by to mělo být, a ty děti tím demotivujeme. I v češtině děti dělají chyby a tam se rozplýváme, jak je to roztomilé. Že? A v angličtině jim to nedovolíme a nenecháme je udělat chybu. Já tomu nerozumím. Tak, brání jim v tom učitelé, kteří stěží mluví anglicky. Všechno říkají česky, jenom třeba nějakou větičku řeknou, jednu, dvě anglicky. Tak takhle se děti nenaučí, bohužel. Potřebujeme učitele, kteří dokážou tu hodinu vlastně provádět úplně celou v angličtině. A mám na to spoustu kurzů, takže kdyby to někoho zajímalo, tak se můžete potom na konci zeptat. Výklady, vysvětlování. Nefunguje u dětí. Neposlouchají to, nezajímá je to. Učebnice. Velice mě irituje, když se učitelé mateřských škol a třeba i prvních a druhých tříd shánějí po té nejlepší učebnici. Paní Doláková, která učebnice je nejlepší? Tak to rozhodně nevím. Žádná učebnice není nejlepší. Každá má pozitivní místa i negativní, ale pro děti začátečníky není vhodná žádná. Nebo jak chcete učit komunikaci podle učebnice? Tak tolik prosím takových pár zásad a my se podíváme, jak na to. Tak už jsem maličko naznačila, že důležité je v průběhu toho dne nebo lekce vytvářet situace podobné každodennímu životu. Komentujeme je cílovým jazykem, čili používáme přesně takový jazyk, jaký odpovídá, včetně času, takže minulý čas, předpřítomný čas, budoucí čas. Vůbec se neostýchejte, protože maminka v rodné řeči taky neodmítá minulý čas, protože broučku to ses ještě neučil. Tak cítíte, jaký je to nesmysl v té rodné řeči. Takže ani v cizím jazyce tady toto nefunguje. Potřebují děti určitý prožitek, čili stát se součástí té situace, aby se jich ta situace nějakým způsobem týkala, aby je zaujala. A v tu chvíli vlastně začnou participovat a podílet se a občas i odpoví, nebo se přidají třeba k básničce, k písničce a tak dál. Docela důležité je nabízet přehledné aktivity s pravidelným postupem. Já se v průběhu webináře k tomu ještě dostanu. No a co nám neskutečně pomáhá, jsou autentické texty. Například básničky, písničky, pohádky. Proč? Protože básničky a písničky mají rýmovaný rytmický text a jak rým, tak taky rytmus řeči vlastně napomáhají zapamatování si úseku jazyka. Takže dobře víte, že říkadla přispívají k rozvoji českého jazyka, tak platí to i pro angličtinu. No a pohádky, tam je zase velice důležitý ten obsah, se kterým se děti ztotožňují, a to vlastně přispívá k tomu, že si na základě prožitku pamatují i kousky jazyka. Tak a rozhodně by měly děti mít dostatek prostoru pro hru a volné aktivity. A třeba i možnost si hrát s jazykem, hledat slovíčka, která jsou nějakým způsobem příbuzná, nebo rýmují se, nebo mají stejný počet slabik, nebo začínají stejným zvukem a podobně. Takže i toto by se mělo v angličtině objevovat. No a co k tomu potřebují? Už jsem zmiňovala učitele nebo lektora s dobrým jazykem. Nejen po jazykové stránce, ale také aspoň přijatelnou výslovnost, aby tam nebyly kritické chyby, velice jako takové neblahé, na které si hodně učitelů i stěžuje potom později ve třídě. Výslovnostní chyby se dají hodně špatně napravovat. Takže prosím, pracujte na svoji
výslovnosti. Tím chci naznačit srdečná pozvánka na příští webinář. Děti potřebují spoustu poslechových příležitostí a možností se zapojit, takže je dobré jazyk jak používat, tak třeba nabízet i zvukové nahrávky, videonahrávky a tak dále a tak dále. Potřebují opakované příležitosti se setkávat se známým textem. Vlastně to opakování napomáhá k tomu, že si zapamatují určité úseky textu a tím dochází k tomu osvojení jazyka. No a potřebují zásobu aktivit pro každý moment, na každé téma. Bylo by dobré mít pro každou příležitost nějaký drobný textík, aktivitu, hru, pohádku, prostě cokoliv. Tak a my už se podíváme, která témata spadají vlastně pod ten termín jazyk instrukce, nebo chcete-li classroom language. Tak je to určitě začátek dne nebo lekce. Je to také závěr dne nebo lekce, seznamování se navzájem, činnosti v režimu dne, upoutávání pozornosti, když ochabují trošičku a vy je potřebujete zase maličko zaktivizovat, anebo třeba osobnostní rozvoj. Tak začátek dne. Určitě by to měl být welcoming song nebo chant, čili něco, čím přivítají hodinu, protože tím vlastně je to takový předěl, teď nastává ta chvíle, kdy přepneme trošičku anebo budeme používat jiný jazyk. Je to takový signál, že začíná angličtina a taky moment naladění, soustředění a toho přepnutí. Taky je důležité vědomí, že vnímáme jejich přítomnost. To znamená, že třeba věnovat pozornost jednomu každému dítěti ve skupině a nějakým způsobem jim dát najevo, že o nich víme. No a my tady máme první písničku, takže si ji napřed prosím poslechněte. I can say hello to you, you say hello in my ear. Can say hello, hello to everybody here. Tak tolik jedna písnička na začátek hodiny a já bych byla hrozně ráda, abyste si ji teď se mnou zaspívali. Vteřinku, já vám ji pustím ještě jednou. I can say hello to you, you say hello in my ear. We can say hello, hello to everybody here. Zaspívali jste si se mnou? Tak tolik prosím písnička, která má i pohybový doprovod a která se dá naučit během 10 minut. Mám osobní zkušenost tady s tímto a krásně si to děti propojí a vlastně se naučí tady tuto říkanku písničku. Tak pokud byste chtěli vědět, odkud jednotlivé ukázky jsou, tak vlevo dole máte vždycky uvedený zdroj. Tady toto je sada My English Garden, covidová sada pro učitele angličtiny. Tak tady máme další písničku a sice v případě, že chceme dnešní angličtinu zaměřit na konkrétní téma. V tomto případě je to matematika. Takže si poslechneme ukázku. Hello children, 1, 2, 3, you can play and count with me. 1, 2, 3, 4, 5 and 6, let's learn all the number tricks. Tak zase si můžeme vymyslet jakékoliv pohyby k doprovodu, protože to dětem velice pomáhá si zapamatovat písničku. Tak a zmiňovala jsem, že je dobré se třeba podívat, kdo dneska mezi námi je, obzvlášť když máme některé děti takové neviditelné, tak třeba můžeme použít jejich jméno do písničky, tak aspoň kousek. Let's say hello to Lucy, let's say hello to her, we like to see her among us to learn.
omlouvám se, máme hrozně málo času, takže tady jste viděli variantu Lucy. Můžeme zpívat Johnny a jsou to modelová jména, takže příště můžeme zpívat Let's say hello to Katka, Let's say hello to Verča, Let's say hello to Tomáš a podobně. Takže každé dítko vlastně můžeme přivítat ve skupince, což děti považují za úžasný dárek, že jste si všimli, že tam jsou. Tak. Na konci lekce by bylo dobré se rozloučit. Takže je to signál, že lekce je u konce. Je to uzavření jednoho bloku práce a děti dostávají signál, že se něco naučili a že už je to u konce. A taky to může být příležitost pro zhodnocení. No a my tady máme opět písničku, kterou už trošku umíte. Tak. I can say goodbye to you. You say goodbye in my ear. We can say goodbye, goodbye to everybody here. Tak vidíte, že je to vlastně dvojice písniček, jsou obě na stejnou melodii, mají stejný pohybový doprovod, jenom se liší použitím na začátku a na konci. Tak, jdeme dál. Když se s dětmi seznamujeme, je to důležité hlavně pro lektory, kteří třeba docházejí do školky a děti ještě neznají. Takže slouží to k zapamatování si jmen ostatních ve skupině, ale taky pro děti, které se neznají, pokud přijdou do nového kolektivu. Přispívá to k pěstování přátelských vztahů. Zajímavé je, že děti neznají všechna jména spolužáků ve třídě. Nevím, jestli mi to potvrdíte, ale mám takovou zkušenost, že děti třeba vůbec nevědí, jak se tam ta holčička jmenuje, protože je taková tichá, moc se neprojevuje, tak děti prostě, pro děti je neviditelná. Tak je dobré tuto holčičku někdy vyvolat a zahrát s ní nějakou třeba seznamovací hru nebo písničku. Přispívá to k pocitu sounáležitosti se skupinou, takže pojďme se podívat. Může to být třeba taková drobná říkadla. What's your name? 1, 2, 3. My name's Hannah. Look at me. Opět na místo Hannah můžeme přidat jakékoliv české jméno. Na dvě slabiky, na tři slabiky to musíme trošku zhustit, ale prostě můžeme tam napasovat jakékoliv jméno. Případně tady vidíte ukázky dalších písniček. Bohužel už začínáme nemít čas na ukázky, takže jenom vidíte, že písniček je celá spousta a jsou varianty What's your name, little girl, what's your name a tak dále. A je to hra, kdy si děti takhle ukázáním přes kroužek vyberou toho, kdo bude hrát další. A podle toho, jestli je to kluk nebo holka, tak skupinka zpívá zase tu další sloku What's your name, little girl nebo boy a tak dále. No a Hello Susie, how are you? Tam je vlastně na cvičení té fráze How are you? I'm fine, thanks. A je velmi nezdvořilé neopáčit How about you? Pokud toto neděláme, a my to neděláme, protože nám to málo kdo řekne, anebo to stihneme zapomenout, než vyjedeme do Anglie, tak jsme považováni za nezdvořáky a burany. A Angličané jsou na to hodně citliví. V životě by vám nic neřekli, ale uvnitř si myslí, páni, to jsou ale nezdvořáci. Takže to učíme děti od prvních momentů. Další oblast je takzvaná space management, nebo taky transition, čili organizace v prostoru, když jdeme ke stolečkům, tvoříme skupinky, děláme kroužek, postavíme se do řady a tak dále a tak dále. Je to přechod od jedné činnosti ke druhé. Pokud použijeme říkadla básničky, tak vlastně eliminujeme ztrátu času, protože když tu básničku děti přijmou za svou, a to je velice brzy, tak stačí říct prvních pár slov a děti už se organizují do toho útvaru, který my potřebujeme. Takže třeba je to make a circle, stand in a line, nebo takzvané grouping, čili rozdělte se, milé děti, do skupinek. Takže pojďme se podívat. Tady máme zase jednu písničku, Let's make a circle a tak dále, čili napřed uděláme kroužek a potom se posadíme v tom kroužku, protože si budeme povídat. Jakmile začnete zpívat, děti už vytvářejí kroužek,
dávají pozor, aby byl krásně kulatý a na konci písničky se posadí a jsou připravené na příjem informací. Pokud potřebujete řadu, tak můžete využít tady tu druhou říkanku a zase je to takový signál, co po nich chcete a určitě po několika zopakováních už nebude nutné ty děti popostrkávat, rovnat do té řady a tak dále, protože jakmile je tam to please check where you are standing, tak oni udělají vlevo, vpravo a zkontrolují, jestli náhodou nevyčnívají, neboli jak se říká u nás na Severní Moravě, netrčí z řady. Takže vlastně je tam i pokyn, aby si srovnali tu řadu hezky. Tak další máme takzvaný sitting chant. Cross your legs and straighten up, look at me and hands make a cup. Now say shh with a finger on lips, listen to me and hands on hips. No a tuhletu říkačku můžeme třeba učit i za pomocí obrázkových kartiček. Pro školáky tam mám i variantu, že přiřazují text, ale to pro školky samozřejmě není. Tak vlastně děti si mohou vytvořit tuhletu říkanku z obrázku a na základě toho vlastně přeříkají ty jednotlivé větičky. Tak, no a když potřebujeme skupinky, tak máme tady takovou zvířátkovou variantu. One, two, three, what can I see? There are two cats meowing at me. No a když děti slyší two cats, tak udělají dvojice a když jsou dva ve skupince, tak začnou dělat miau, miau, miau. No a pokud ve skupince nejsou, tedy v té dvojici, tak nemohou mňoukat. No a když řeknete one, two, three, what can I see? There are three dogs barking at me. Tak udělají skupinku tři a začnou dělat wuf, wuf, wuf. Mezi námi zvířátková řeč v angličtině, to je taky úžasná věcička. Tak ale bohužel to tady nepatří. Tak toto slouží ke skupince tří. A pokud byste chtěli čtveřice, tak můžete dát povel one, two, three, what can I see? There are four pigs grunting at me. Grunt, grunt, grunt. A nebo taky oink, oink. Můžete si vybrat, vy nebo děti. Takže vlastně chvilku s nimi pocvičíte, oni se orientují v tom počtu a končíte tím počtem, kolik chcete mít dětí ve skupině. Rozdělování do skupiny je vlastně docela problematická věc, takže si ukážeme rozdělování do náhodných dvojic. Ony ty děti se do těch dvojic celkem rychle rozdělí, ale dělí se pořád tak, že mrknou na kámoše a pořád pracují dva dohromady. Tak zkuste se podívat na ty barevné míče. Můžeme nakopírovat dvakrát. Rozdělíme kartičky po dvou tak, aby každé dítě dostalo jednu kartičku, ale aby každý měl ve skupince někoho, který má tu stejnou kartu, ano? Takže ne úplně celou sadu, ale pardon, napočítáte si ten počet, aby byl dělitelný dvěma. No a děti potom chodí a jednoduše říkají a blue ball, yes, a red ball, yes, a green ball, no, yellow. Goodbye, you are not my partner. A jdou od sebe a zase osloví někoho jiného, dokud čtyřikrát nepadne yes. Je to velice jednoduchý způsob. Děti k tomu potřebují znát pět slovíček. Čtyři barvy a slovíčko ball. A takovýmto způsobem vlastně pěstujeme nebo budujeme základy komunikace, protože jeden hodí ten míč podmínky a druhý odpoví yes nebo no. Ano? A je to vlastně taková malinkatá jednoduchá komunikace. Vpravo vidíte další způsob, kdy můžeme použít jakékoliv obrázkové kartičky, které rozstřihneme na půl, na dvě poloviny. Z každé poloviny je naprosto jasné, o které zvíře se jedná, takže pokud děti jsou trošku takové zkušenější, tak mohou chodit s otázkou have you got a cat, have you got a dog, have you got a rabbit, podle toho, co teda mají v ruce, kterou tu půlku, ano. A nebo když jsou to děti začátečníci a umí jenom názvy zvířat, tak chodí s tím tázacím cat, yes.
nebo no. Když slyší no, musí jít dál. A jakmile dají dohromady to zvířátko, tak jsou rozděleni do dvojic. Ještě jeden způsob nabídnu, a to je dělení, což je teď docela aktuální v předjaří, a sice zvířátko a jejich mláďátko, ale už to vyžaduje od dětí trošku větší slovní zásobu. Takže musí vědět, že hen a chick tvoří dvojici. Pozor, ne chicken. Chicken je kuře jateční velikosti, ano. To není to žluté ochmířené kuřátko, to je chick. Ano. Cat and kitten, dog and puppy, sheep and lamb, horse and fowl, pig and piglet a tak dále. Je to populární slovní zásoba pro děti, takže oni velice rádi se tady tímto zabývají. Takže tady tyto obrázky jsem využila ze sady Have you seen my baby? Ono to trošku napovídá a je to úžasná pohádka, která dokonce vyšla v češtině, bohužel, v knižní podobě v portálu. Tak podíváme se na další oblast daily routines. Tady vlastně zahrnujeme aktivity režimu dne. Jsou to opakované činnosti, které zabezpečují základní potřeby, jako je například úklid hraček nebo pomůcek, hygiena, svačina nebo oběd, odpočinek, pobyt venku a tak dále. Takže čím delší uklízecí písnička, tím více času mají děti na úklid hraček. Takže mám písničky kraťoučké pro případ, že těch hraček nestihli vytáhnout hodně. A mám i písničky hodně dlouhé, jak vidíte, které vlastně děti jenom pasivně poslouchají. A když jim ji pouštíte už třeba tak po páté, po šesté, tak najednou zjistíte, že ty děti neuklízí, ale stojí a zpívají si kousky písničky. I to je úžasné, protože vlastně se učí přebírat ten jazyk. Je to takové takzvané pasivní osvojování jazyka. A je to úžasná věc. Tak další taková problémová činnost je umývání ručiček, takže buď to použijeme jednoduchou písničku o tom, že napřed musí být voda, potom musí být mýdlo, pak musí být ručník a potom teprve můžeme běžet ven. A nebo tam vlevo taková velice rytmická a chytlavá písnička Our Little Hands Need Some Washing. A je tam přesně popsaný postup, jak se vlastně myjí ručičky, co k tomu potřebujete, jak se jmenují ty aktivity, když se mydlíte a tak dále a tak dále. Pak máme dobu, kdy se podává svačina. To si pamatuju ze školky, že děti se hrozně zajímaly o to, jak se řekne svačina, jak se řekne pomazánka. A já tehdy v roce 1992 měla úroveň A00 minus tak tři lekce před dětma. No trošku možná víc, ale nevěděla jsem, tak jsem si brala domácí úlohy a vždycky jsem zjišťovala, co a jak, abych dětem mohla říct, no ale ta pomazánka to teda byl oříšek. Nic takového moc nefunguje v angličtině. Takže tady máme obecně svačinku, možná, že jim to jako náhrada bude stačit. Pak můžeme mít oběd, protože říkat říkanku na svačinku v době oběda je nepatřičné. Po obědě chodí děti odpočívat, takže máme takovou malou říkanku, která je naladí, že si chviličku odpočinou na lehátku a můžeme využít třeba písničku, která je může provázet k pobytu venku. Další oblast, kterou se zabýváme, jsem nazvala attention grabbers. Používáme ho v situaci, kdy děti jsou zaujaty jinou činností, ale my je potřebujeme nějakým způsobem obrátit směrem k nám, protože jim potřebujeme něco důležitého sdělit. A nebo jsou unavené z nějaké činnosti a tak dále. Prostě potřebujeme upoutat jejich pozornost. Tak to zkusíme za pomocí opět nějakých textíků. V podstatě jedná se také o takzvané brain breaks. Jsou to chvíle, kdy oni potřebují se tak nějak jako skonsolidovat na to dění ve třídě a musí to být takovým pasivním způsobem, ano, nasměrování na novou aktivitu.
může tam jít o protažení těla, aktivizaci, eliminaci únavy, stimulace funkcí těla a tak podobně. Dá se přitom procvičovat hrubá a jemná motorika, koordinace pohybu a také lateralita, což je vlastně propojování pokynů z levé a pravé hemisféry a ovládání levé a pravé ruky. A velice důležité je cvičení právě na tuto lateralitu, aby to probíhalo třeba i křížem, že třeba levou rukou děláte něco na pravé straně a naopak. Takže já se k tomu za chviličku dostanu, ale postupně máme tady stretch up very high, squat down on the floor, stretch out to the sides, sit and speak no more. Když tohle začnete říkat uprostřed rušné aktivity, anebo třeba děti se někde rozběhly a nedávají pozor, tak se natáhnete, potom si dřepnete a spousta dětí už ví, že vy něco děláte a přidává se k vám. No a končíte všichni, že sedí a hezky vás poslouchají. Další možnost je magic finger on my head, magic finger up ahead, magic finger on my hips, magic finger on my lips. A zase děti si všimnou, že vy něco děláte a napadne je přidat se k vám. Tady máme takovou říkanku na smyslové vnímání. I listen and I hear, I look and I see. There are so many interesting things just around me. No a můžete se třeba potom rozhlédnout a hrát takové ty hry. One, two, three, I can see something red pointed out to me a tak dále a tak dále. Prostě nejrůznější hry. Tak, no a já jsem mluvila o té lateralitě a k tomu vám ukážu teď ze sady Let's Play takovou říkanku, která je doprovázená pohybem. Show me your right hand. Point to the right. Show me your left hand. Point to the left. To the right. To the left. Point up, then down below. Right, left, quickly. Up, down. Tak tolik základní text a zkuste si teď představit, že tu básničku převrátíte. Show me your right hand, point to the left. Show me your left hand, point to the right. Samozřejmě vy to děláte zrcadlově pro vaše děti. To jste si možná všimli, že jste mě viděli, že zvedám levou ruku a říkám show me your right hand. Díky tomu jsem málem neudělala autoškolu. 20 let v mateřské škole zrcadlového vysvětlování udělá svoje. Ach jo. Takže toto je neskutečně užitečná říkanka, která napomáhá propojovat právě ty hemisféry a ovládat koordinaci končetin, ale také takové ty pokyny různé. Tak, dostáváme se k oblasti zvané mindfulness, což je takové vědomé starání se o potřeby lidské, ano. Takže je to budování mezilidských vztahů. Je to také o respektu a ohledu plnosti vůči ostatním ve skupině. Můžeme pomocí nich pěstovat trpělivost, spolehlivost a taky důvěru mezi dětmi. Zajišťuje to pozitivní atmosféru ve skupině, takže když si děti osvojí určitá pravidla, tak eliminujeme takové ty negativní projevy. No a také u jednotlivce to slouží k pěstování kladných vlastností. Takže pojďme se podívat na ukázky. Tady máme písničku, která vlastně vznikla na základě situace z Anglie, kde jsem učila v kurzu Erasmus+, a s kolegyní jsme byli na obědě a sledovali jsme skupinku našich žáků, jako učitelů ze Španělska, jak se dohadovali s číšnicí a jak prostě zaplatili a odešli. A moje anglická kolegyně Joana říká, vidíš, jak tohle je nezdvořilé? Paní jim řekla děkuju a oni neřekli vůbec nic. A prostě chybělo tam spousta těch frází.
tak jsem se zastydila, protože vím, že i my Češi velice často zapomínáme. A taky jsem si vzpomněla na dobu po revoluci, kdy některé hospodyňky zahraničním návštěvníkům nabízely chlebíčky stylem please help yourself, což znamená pro Boha vás prosím, vezměte si to. Jo, takže tady máme takovou maličkátou říkanku, jenom na to děkuju a prosím. If you say thank you, I'll say you're welcome. If you say thank you, I'll smile at you. If I say thank you, you'll say you're welcome. If I say thank you, smile at me too. Reaguju vlastně na to, že na poděkování nemusíte odpovídat vůbec nic. Stačí úsměv, ale musí být zřetelný, ano. No a podle mojí osobní zkušenosti, kdy jsem 3 roky dělala tlumočnici v průmyslové firmě, tak jsem vždycky svým žákům později ve škole říkala, no a do telefonu se můžete uusmívat a na tom druhém konci, třeba v té Americe, to nikdo nevidí, tak se naučte prosím you're welcome. Takže, aby děti byly připravené, tak thank you, you're welcome. Tak, máme tady situaci, kdy se 2 děti perou o 1 hračku. Takže, we both want to play with just 1 toy, so tell me what to do. Now you can have it, I will wait, and then I have it too. Takže učíme je vlastně takové trpělivosti, že když se perou o 1 hračku, tak je dobré třeba chviličku počkat. Malou chviličku, třeba se to vyřeší, třeba tě zaujme něco jiného, ale rozhodně není dobré mu to brát z ruky a přísknout ho tou hračkou po hlavě. Teď trošku přeháním. Důležité také je střídat se, a tady máme třeba houpačku, takže někdo může křičet, že já, a oba dva se derou na 1 sedadlo. Takže we take turns, you and me, you go first, I'll go next. We take turns, me and you, I go first and then you do. Jednoduchočka písnička, která vlastně zpívaná učitelkou v této situaci, děti tak trošičku jako zmrazí a měli by se naučit, že když slyší tuhle písničku, tak by si měli rozmyslet, kdo tam vlastně první půjde? No, holčičky mají přednost, že? Teď je to trošku nebezpečné učit, ale já jsem pro. Je to určitý respekt vůči ženám. Tak, podíváme se na další. A sice jsou to různé oblasti, se kterým, nebo které s dětmi děláme a můžeme je pro tyto oblasti příjemně naladit. Už jsme měli vítací písničku na matematickou chvilku, takže teď se můžeme podívat na další. Takže mentální příprava na očekávanou aktivitu, správné návyky chování a motivační charakter mají tady tyto textíčky. Proč textíčky znovu upozorňuju? Za pomocí říkanky se Classroom Language učí naprosto jednoduše. Tady vidíte vlastně ukázky takzvaného Classroom Language, Sentences and Phrases. Ten první odstavec vlastně slouží ke hrám s obrázkovými kartami, takže shuffle the cards, deal the cards, put a card on the desk a tak dále a tak dále. To jsou fráze, které by měl učitel perfektně ovládat, aby nedělal gramatické zmatky, stylistické zmatky a tak dále. Proto vždycky tady tyto fráze nabízím i s nahrávkami rodilých mluvčích, aby si člověk mohl natrénovat tu správnou výslovnost. Ale tyto fráze jenom důsledně využíváme, ale děti se k ním nedostanou až tak úplně snadno. Někdy ano. A já vám za chviličku řeknu, v jaké příležitosti. Takže tady vidíte opět takovou básničku na naladění. Let's go and play a game. Let's move, let's play, let's run. We're going to have a nice time. We are going to have some fun. A děti vědí, že budou hrát hru. Takže pojďme se podívat, jakou. Třeba stolní hru. A tady do této říkačky máme zakomponovaných několik frází z toho předchozího přehledu. Throw a dice,
count the dots, move ahead the number of spots. A děti okamžitě vědí, že se to vztahuje na to, že hází kostkou a popojdou figurkou na stolní hře. Nebo jak se hraje bingo. Hear a word, find it in your chart. Listen very carefully. Bingo is really smart. Jak se hraje domino, a to je problém, protože všichni hrají domino tak, jako kdyby venku pršelo a vy byste potřebovali utlouct velkou spoustu času. Takže ne, domino se hraje efektivně. Všechny kartičky musí být obrázkem nahoru, aby všichni viděli, kde bude ta následující. Položí se první a řekne se look a pojmenují se oba obrázky z obou částí karty. Následující hráč už má vyhlédnutou kartu, kterou k tomu přiloží, pojmenuje to, co tam leží a pojmenuje i to, co přikládá, což je jedno a totéž slovo. Ale je důležité, aby i zvukově padla kontrola, nejenom vizuálně, stejný obrázek, ale i sluchově je to i stejné slovo. No a pak řekne look a pojmenuje oba obrázky na konci té řady. A třetí hráč už vidí, kde má kartičku, tak zase zopakuje to slovo, zopakuje ho znovu, když ho přikládá na té svojí kartě. Prostě potřebujeme do té hry dostat obrovskou spoustu pojmenovávání slovní zásoby. Tím vlastně, když se to děti takto naučí, tak procvičují slovní zásobu, ano? Což je úžasné. Takže nezapomeňte, domino se hraje hlavně na hlas. Tak a tady máme instrukce třeba ke kartičkové hře s obrázkovými kartami. Take a card, say a word, put it aside, isn't it great? A tak dále. No a když používáte pořád stejné takzvané classroom instructions a necháte třeba sadu obrázku někde, tak ve volné chvíli zjistíte, že se u této sady zhromáždilo pár dětí a nějaká akční holčička už organizuje. Já budu paní učitelka a vy budete moji žáci a teď mě dobře poslouchejte. A teď začne používat ty vaše věty. Protože ona je paní učitelka a ona říká to, co říkala paní učitelka. Takže je důležité, aby ty věty byly opravdu správně, aby byly jednoduše a abyste si vybrali takové, které si děti po nějakém čase zapamatují. No a je to úžasné, když děti učí děti, protože ten příjem potom a poznávání a zapamatování je daleko intenzivnější. Je to smutné si to přiznat, daleko intenzivnější a účinnější, než když je to učíte vy. Tak proč toho nevyužít? Tak tolik prosím hry a hrové aktivity, ale my třeba můžeme i leco vyrábět, stříhat, lepit a tady je možná dobré připomenout, jak se chovat k nůžkám, čili když stříháme a hlavně když s těma nůžkama potřebujeme překonat určitou vzdálenost a třeba je donést do krabičky. Takže poslední odstavec nám říká, že nůžky zásadně držíme takto, špičkou v dlani, a dolů směrem k podlaze. Nikdy ne špičkou nahoru, kdyby zakopli, tak by se na tu špici nabodli. Takže pokud mají v ruce nůžky, tak nezapomeňte připomenout správné chování básničkou a po několika opakováních zjistíte, že děti už úseky říkají s vámi a tím si osvojují smysluplný jazyk. Podobně při lepení. Malé děti neumí šetrně hospodařit s lepidlem, takže je na to taková říkačka, že vlastně musí vzít tu tyčinku, aplikovat ne moc velké množství, jenom pár teček stačí někde, že nemusí spotřebovat půl tuby, ale hlavní je, když skončíš, nasaď ten klobouček a zmáčkni, dokud neuslyšíš to cvaknutí. Teprve pak je to lepidlo krásně připraveno ke skladování. Takže vidíte, že jsou to i docela užitečné říkačky v průběhu dne. Tak, omlouvám se, už minutu přetahuju, takže si řekneme slovíčko na závěr. Jaká je role Classroom Language v průběhu dne?
zjednodušuje situace, napovídá, co bude následovat, připomíná postup, jaký mají děti zvolit k těm aktivitám a tak dále a tak dále. No a kdo využívá Classroom Language? Před chvíličkou jsem říkala, že to jste nejenom vy, ale i děti. Naučí se totéž, co používáte vy, a tím se učí vlastně používat určité fráze, otázky, odpovědi a tak dále, ale mohou třeba si i hrát na paní učitelku, což je potom další úžasný rozměr pro děti. Tak, Classroom Language, neboli jazyk instrukce, je důležitým nástrojem. Je to klíčový faktor úspěchu výuky angličtiny jako cizího jazyka. Používání vhodného jazyka instrukce může napomoci lépe porozumět učivu a zlepšit schopnost komunikovat v angličtině. Classroom Language musí být srozumitelný a jednoduchý. Je důležité používat tento jazyk instrukce konzistentně, tedy neustále a systematicky, aby se děti mohly lépe orientovat v učebním procesu a snadno chápali, co se od nich očekává. Tady toto je prosím pozdrav od umělé inteligence, které jsem zadala úkol, jak by formulovala principy takzvaného Classroom Language, a byly tam docela dobré nápady, tak jsem je tady použila. Pouze v tomto slajdu, jenom abyste si neřekli, že to za mě někdo napsal. Tak a tady máte kontakt na mě, kdybyste chtěli třeba o mých myšlenkách nebo o kurzech nebo o materiálech vědět více, tak to první je webová stránka. Na Facebooku mě najdete pod názvem Pohádka naučí. Je to projekt, který se jmenuje Pohádka nás naučí. Nebo co se týče angličtiny, tak Story-based learning. No a zdroje, všechny zdroje jsem použila z takzvaného projektu Story-based learning, který před 5 lety získal ocenění jako nejlepší učitelská inovace vydavatelstvím Pearson ELT. Zúčastnila jsem se takové soutěže a získala jsem v podstatě nejvyšší bodové ohodnocení ze všech kategorií po celém světě. No a které ty tituly to byly? Byly to Let's Start, Let's Learn, Let's Play, Let's Count, což jsou takové začátečnické sady, Playing with English, a zapomněla jsem tam uvést to Have you seen my baby? Přeju vám hodně štěstí a hodně úžasných dětí ve vaší kariéře a někdy naschledanou.